jestli se tímhle zařadíme na ten seznam těch legend, který prošli tím pořadem. No, ale budeš dobré to společnosti, velká čest. To jako rozhodně. No a ty KTN 1290, tak ty mám dvě. Jo, takhle. Ale to je zatím tajný. Mm-hmm. To ještě to se nesmí. Tak, kdyby jsi nic neřekl. Já na motorce najezdím víc v zimě, než v létě, protože mě v létě horko. Že? Vyber si motorku, na kterou se budeš chodit v zimě rád dívat do garáže. Ne, chtěl jsem říct, jako, že si myslím, že se strašně vyplatí jako tomu chlapovi nechat prostor na tyhle koníčky, protože prostě pak jako nedělá blbosti. No. A jaký to bylo? Ty jsi byl poprvé na tom Dakaru? Taky ty opravdu statistiky dokonce mluví o tom, že v podstatě na motorce nepotřebuješ helmu. Na rozdíl od jízdního kola. Ale ono, to jsou špatně interpretované jako údaje statistický. A snažit se třeba tu přilbu sundat nebo nechat ji? Koho bolej záda a uleží s tím magnetickou rezonanci půl hodiny, leží v tunelu, tak je úplně zdravý, to jsem úplně v klidu. Kdybych ti neřekl, že to je úplně normální ve tvým věku, tak bych ti mohl vyrobit tady problém, že jo?